běží, jo, nějak. One.
Seconds. In 30 seconds. Fifteen seconds.
quickly, two games to one. Only take the serve. Thank you.
A tak nebyla tolik. Thank you.
Thank you.
dělat Polsko, vole. Thank you.
3-1-3. Si možná vypadlo. Co to je? Ty vole, teploměr? Je, no. Jsi neměřil teplotu? Ne, mám si změřit? Měl bych, no. Jsi změřit. Co to je? Czech Pro Series. Jsi podepsal, já ti změřím teplotu. Ty musíš dělat? Tak dělej. Na čelo? Mám to tam napsat někde? Ne. Ne. Tady se jenom podepiš. A on to napíše tam. Co je tohle? NA. Jo, jakože... PCR. Jsem nebyl na testu. Jako, já jsem jediný z vás, co může mít covid, ale nevím to.
Čech na rozpítání. Co má za tričko pod tím? To ani nepoznám. Uvolili z té banky, že už tam mají ty peníze, že už jim to fakt bylo ráno, nešel systém, tak já tam podělu pro ty peníze. Tady podle mě za 4 hodiny. Tady píská dan. Ne. Jo, tamhle to. Jo. Tady prostě já to mám. Tady je to, se zadá, máčkneš, má to poživnou nebo živnou. Ptal jsem něco, co tam mám za jako verzi Androidu, mám dobrou verzi Androidu. Can you please sign this? Yes, sir. And a second. Always read the stuff I sign, I guess. And the temperature? Yes. Thank you. You passed? I think so. You already went to inside. I was very good with the killer. Tak ještě Aquila a Siemens jsou jediný, kteří jsou na to like ice cream before the... Tak já jedu, kdyby něco zase. Yeah.
Tak nemusím mít rok. To nevidí na tom streamu. Ten stream jde vidět jenom jako kur. Viktor Byrtus těžce pod chlazem. Co já na tyhle? Thank you.
tady začal ty něco tady vařit? Ty vole. Ty. Thank you.
vyhráli kluci tady předtím, Dan s Ondrou vyhrál kdo? Já jsem to ne, Ondra, děkuji. Second game to learn a piece. To je jedno. Ty tady to asi nejde, protože tady je starý Android. To je 4.4, to jde, tady je 4.2.2. Tohle je ještě o starší kousek než můj. Tohle má.
dvou zápasů. Vyrušuju tě, veď? Nebo to chceš najednou? No, až já se tam pak za chvíli, až pak třeba jako, pojď, ještě po těch letech najednou. Dobrý, já to zatím nechám, když tak si pak prosím. Kill. Tell it to me,
No, to je tam nové, jo? To je taky jedno. Jo. Skleněný, protože oni hráli v tom stadium a tam je skleněný, jako by stále i skleněný. Ne, oni hráli v tom stadium, Gyro Stadium. Yeah.
Chápu. Jak to dává, robí na Instagram. To je obdob. Kubo, ano. Můžeš mi prosím tě telefonem vyfotit takhle tu obrázovku a poslat mi to na takhle? No. Pošlu ti to. Na WhatsApp, jo? Ne, na mail. Na mail. Thank you.
get rid of money and should we... Can you reduce the testing thing from the prize money? Yeah. These are the amounts which are already without. Okay, cool. So I'm going to... Can you put like passport number or ID number or something and signature? Mě už přepinkli na toho Omara, který to je ten, co naprogramoval tu aplikaci, který si nevědí rady. Tak on teď po mně chce, jestli bych nemohl jít na setting screen a show me sem. Já jsem mu poslal, jak to vypadá, jakoby, že to je takový zamožený, jak to nejde na teď klikat. Nejlepší by podle mě bylo, kdyby se mu zavolali na WhatsApp a ukázali mu to takhle na telefonu živě, protože já nevím, jak to je v tom setting, co by se vzal. Dáme to přes telefon, na něj je plus 44. U kterýho řádku jsi si chtěl napsat? Já se napíšu mimo tady někde jenom. PCR test se tady jenom takhle. Máš tam zase. Jo, tak dobrý. Marka Dili.
video. Je to pak všechno? Hello, this is Thomas. I'm good, thanks. How are you? So I'm gonna go to the like a video call and I'm gonna show you the screen of the tablet, right? Pojď, Martin. Jak se to může to otočit na about tablet, do you want me to go there? Four, five. Can you hear me now? So, should I go to information about tablet? That's it, if I press it, that means that this is what I sent you before. No, not really. My phone is connected to the Czech one. Not check two. And there is no other device connected to this. Some issues with it as well, I don't really remember.
I've got one more device which is even older than this, and the Android version over there is too old to work, so it would not download the app at all. I was trying to get it connected last night when I got those codes from PSA, and it wasn't working. And if this one does not work, I tried my phone yesterday, and it worked on my phone. So my phone is connected to it. I tried both, and I tried both, like check one, check two, and this one, and neither of them was working. Číslo toho zařízení a u toho Androidu je to nějaký snažší, tam to vlastně může makat na čemkoliv. U toho iPhone to takhle nejde. Ten Android? To je někdo první. To je jako, ty máš nějakou verzi toho iOS a ty tak vlastně jako ne. Se zeptáme o to. Ano? Jak víš, že jsme hledali zrovna to? To řekl jsi odborník, takže no, tak jestli na to slyším. Na to, jestli v tomhletom zařízení je nějaká verze Androidu, která no. Je stará. Když jsme potřebovali do toho dostat nějakou novější, no. Gradovat tím, že si to operativní systém to jde nějak dělat, to by mělo dělat. Thank you.
Třeba ten můj tablet je třeba 5 let starý, bych si myslel na tenhle a ten má verzi 6, no, má verzi 4.2. To bude z roku
Já tě poslouchá velký bratr a rozumí česky. Thank you.
lidmi, kdybych chtěla přijít i zítra na semifinále, budu to tu předspávat, nebo můžu přijít? Můžu, jo. Toho nic nechotila, tak jsem tu. Mohla bych tě poprosit malou skleničku vody, když z kohoutku, děkuji. Odborník nám odešel. A já to zkusím.
staying on the ball. Just need to want to play the ball. Yeah, it shows that. Is it quite a bit slippery or is it Spanish? 30 seconds. Okay.